Vážení diváci, dnes vás vítám z místa, kde se zastavuje čas a kde ticho vypráví příběhy. Možná by se mohlo zdát, že sem zprávy nepatří, ale právě tady se uzavírá příběh jedné výjimečné rodiny, jejíž jméno je pevně spjato s historií našeho města, rodiny Znojů. Jejich hrob nedávno prošel citlivou rekonstrukcí, díky níž může důstojně připomínat vše, co tito lidé pro naše město a jeho kulturní paměť znamenali. Známí bratři Jan a Ladislav Znojovi byli pokračovateli starého džbánkarského rodu. Jan, akademický sochař, vtiskl svou prací do veřejného prostoru i sakrální architektury. Ladislav, keramik a učitel, zůstal věrný ždánicím a hlíně, ze které vzešla celá jejich tradice. Jejich hrob je víc než jen místo posledního odpočinku. Je to tichá vzpomínka na řemeslo, umění a pokoru. A také na to, že lidé odcházejí, ale jejich stopa zůstává. Odtud z místa paměti se teď vracíme zpět do dnešních dnů. I ty totiž přináší příběhy, které stojí za pozornost. Pojďme se podívat, co dalšího se v našem městě událo. Dobrý den. Stavební práce na části ulice Hrubá Strana se blíží úspěšně ke svému konci. Kromě opravy účelové komunikace vznikl také nový chodník a parkovací stání. Věříme, že tato vylepšení přinesou větší pohodlí i bezpečnost pro všechny obyvatele. Dobrý den. Máme krásné letní dopoledne a já vás vítám v našem zámeckém parku. Z důvodu stále se zhoršujícího stavu povrchu cest v zámeckém parku probíhá jejich rekonstrukce. Starý asfalt ustupuje pískovému mlatovému povrchu, který se lépe hodí k historickému prostředí parku a je šetrnější k okolí. Práce mají být dokončeny ještě před letošním setkáním rodáků a histokoly. Můžete se tak těšit na příjemnou procházku nebo projížďku. V mateřské škole proběhly nedávno úpravy části vnitřních prostor budovy. Staré a již nevyhovující obložení v chodbách bylo odstraněno a stěny dostanou nový nátěr. Aktuálně se připravuje projektová dokumentace k přístavbě nové sborovny, která vznikne na místě původní ustupující terasy. Součástí této úpravy bude také nový bezbariérový chodník, který nahradí část tohoto stávajícího schodiště. Díky této změně bude přístup do budovy pohodlnější a bezpečnější, především pro rodiče z kočárky či návštěvníky s omezenou pohyblivostí. Během letních prázdnin probíhají i náročnější opravy v suterénu Masarykovy základní školy. Důvodem je havarijní stav, kdy do školy proniká vlhkost a zatéká voda. Opravy provádějí specializované firmy a využívají mimo jiné i moderní technologii řezání diamantovým lanem. Cílem je odstranit příčiny zatékání ve spodní části budovy. Práce budou probíhat celé letní prázdniny, aby byl běžný provoz školy od září co nejméně narušen. Nyní probíhá v budově naší školy i rozsáhlá rekonstrukce elektroinstalace v učebnách. Tato modernizace je nezbytná zejména z důvodu dlouhodobě nevyhovujícího technického stavu stávajících rozvodů, které již nedostačují současným požadavkům na bezpečné a stabilní připojení moderních výukových technologií. V rámci rekonstrukce dochází k výměně zastaralého vedení, zásuvek i osvětlení a ke zřízení nových přípojných bodů pro internet i další zařízení. Školní tělocvična prochází rozsáhlou rekonstrukcí v rámci projektu Snížení energetické náročnosti budovy. V rámci projektu proběhne zateplení, výměna oken a dveří, modernizace osvětlení a instalace nuceného větrání s klimatizací. Díky těmto úpravám se výrazně sníží provozní náklady a zvýší komfort pro žáky i sportovce. Město uhradí jen 35 % nákladů, zbytek 65 % pokryje dotace z operačního programu životního prostředí. Dokončení prací je plánováno na září.
důvodu zatékání do budovy školní družiny, ve které jsme nedávno zrekonstruovali 2 nová oddělení, bylo nutné přistoupit k výměně střechy. Vzhledem k tomu, že se jednalo o havarijní stav, byla oprava provedena v co nejkratším možném termínu. Výběrové řízení na nové zastřešení vyhrála firma Střechy 92 ze Zlína, která předložila nejvýhodnější nabídku. Celková cena zakázky činí 1 387 420 korun. Stavební práce se již blíží ke konci a doufáme, že nová střecha zajistí bezpečné a kvalitní zázemí pro děti i zaměstnance na dlouhá léta. Dobrý den, vítám vás u dalšího příspěvku z Vrbasova muzea. Chtěla bych vás pozvat na výstavu fotografií inženýra Vladimíra Hozdeckého u příležitosti jeho nedožitých 100. narozenin. Nová expozice vám dovolí nahlédnout do rodinného alba a seznámí s podrobným životopisem člověka, který svůj život zasvětil filmové kameře, fotoaparátu a jízdnímu kolu. Na jeho nepřekonatelné výklady jako průvodce muzea vzpomínají návštěvníci dodnes. Z jeho iniciativy vzniklo dokonce i tradiční setkání milovníků historických kol. Fotografie vás vrátí do minulosti, kdy se ve Ždánicích pořádaly prvomájové průvody, hody, volby, brigádnické akce Z, fotbalová utkání, anebo můžete porovnat, jak se naše město změnilo za několik desítek let. Výstava vás provede také filmovým archivem pana Hozdeckého a potrvá do 31. srpna. Další 2 výstavy připravují společně s manželi Duruňovými v zámecké vile a budou zpřístupněny během akce Setkání ždánických rodáků. Můžete se těšit na umělecká díla řezbáře a malíře Jana Vincenta, šperky uměleckého kováře Radka Medřického, obrazy Jaroslava Chalabaly, Hany Kristové, Bohdany Škrhákové a keramiku Ivony Mrichtera a Jaroslava Homoly. Současně zde bude probíhat výstava historických fotografií pod názvem Ždánice v proměnách času. Náladu vám určitě zpříjemní i filmová ohlédnutí z historie našeho města. Přeji všem krásné a pohodové léto a budu se těšit na další setkání. A to je z dnešního videozpravodaje vše. Děkuji, že jste s námi opět nahlédli do života našeho města, do jeho historie, současnosti i každodenních proměn. Na úplný závěr bych vás chtěla srdečně pozvat na setkání ždánických rodáků s promítáním nového filmu o Ždánicích, které proběhne 15. srpna ve 21 hodin v krásném prostředí Zámeckého parku. Těším se na vás, ať už jste ze Ždánic, nebo se do nich jen nerádi vracíte. Přeji vám hezký den.